Čau, jsem videjka a dneska to je videjko se s dalším pokračování z Hogwarts Legacy a dneska lidi, tady máme další díl s tím, že pokud jste minulý předešlý díl lidi neviděli, tak vám jenom chci říct, byl včera stream, pokud jste ho neviděli, když taky samozřejmě záznam na kanále. V tom streamu jsme se docela dost hodně jako posunuli a na konci jsme se dostali do Figovy učebny, kde teda máme momentálně teda za Figem dojít a evidentně se tam asi nějak budeme teďko jako kecat. Zároveň na streamu bylo docela dost řečí ohledně toho, že nevíte teďko, kdy teda bude vycházet Hogwarts Legacy, tak teďko vám chci lidi říct, že denně bude vycházet Hogwarts Legacy zase takhle kolem nějaký tý 6. 7. hodiny večer a bude to prostě vycházet každý den, takže si když tak každý den můžete těšit na další nový díl a vidím to na to, že možná opravdu budou ty hodinový díly, takže doufám, že se těšíte. Takže tak, pokud se vám samozřejmě lidi tohoto videjko bude líbit, hoďte samozřejmě like, mrkněte se když tak samozřejmě na merch, máte když tak dole popisku videjka, anebo se když tak mrkněte na Instagram, který máte teďko tady pode mnou a hoďte mi tam follow. Díky moc. Takže tak se jdeme do toho ale už konečně vrhnout v tom minulém streamu, co byl teda včera, tak jsme právě se dostali k tomu Figovi a vlastně udělali jsme speciální misi právě v té zapovězené knihovně, nebo v té knihovně nejvyššího přístupu, nebo jak se to přesně jmenuje. Prostě tam nesmějí prostě studenti, no a my jsme se tam tak trošičku jako vkradli, no a získali jsme tak trošičku jako zase další vzpomínku z myslánky, takže jdeme už konečně započíst ten quest, který vlastně následuje právě potom a já jsem celkem zvědavý, co se teďko tady reálně teda dál bude dít. Tomes and Tribulation, quest started. Čau Figu. Mám tady zároveň i teda profesora Sharpa, to je kdo sakra? It is rather unorthodox to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. OK, takže ten profesor tady si něco probíral o těch goblinech. Restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. OK. Jdem se s ním teda pokecat víc. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. Now I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Dobře, takže teďko jsme teda všechno řekli právě tomu Figovi, co se vlastně událo právě na tom streamu. Takže když tak se na to mrkněte, pokud jste to neviděli. Docela dost jako zajímavá věc to byla, hlavně jako docela dost důležitá, co se týče příběhu. Takže když tak se na to fakt mrkněte. Tak či tak, on to teda vysvětloval a my teda můžeme na to teda nějak jako jenom tady zareagovat, že of course, a what will you tell them? Co jim řeknete? A to mě nezajímá, dáme of course. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Dobře, takže teda on nám teda Your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well.
Zajímavý. On nám řekl, že máme si momentálně teda naučit něco víc ohledně poťáků a herbologie, takže budeme evidentně asi studovat nějaký kytičky a asi poťáky a zároveň se prý máme naučit daleko víc ještě o něčem tam mluvil, já teďko nevím, no to je jedno, prostě budeme se dneska prostě tady evidentně studovat ještě nějaký další věci. Also, the training dummy is still available. Jo, takže Lukan mi ten týpek teďko... I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Jo, dobrý no. Tady máme tady přicházejí mi už tady takovýhle zprávy, který mi prostě naznačují, že tady máme prostě nějaký vedlejší mise. Netty just send you an outpost requesting to meet her in Lower Hogsfield, a hamlet. OK, takže my se teďko máme teda vydat teda za ní, select the world map, počkej, jasně, máme teda tady si vybrat tuhletu mapu. Tady máme teďko nově otevřenou kompletně celou mapu ohledně Bradavic a jako všeho okolí, tak to je cool. To je mega obří mapa teda, ne, že ne? Wow. Dobrý, tak OK, teď máme teda jako různý věci, takže nově můžeme teda obhledávat všechno možný, to bude ještě docela hustý. A jasně, Lower Field, dobrý, pohodě. Všechno vím, všechno nevím. No. Have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you and then proceed to see me in my classroom. Jo, dobře. Takže máme tady teda docela dost questů. Za prvé, máme se teda učit, co se týče nějakých těch bylinek, poťáků a takhle. Zároveň se máme teda naučit teďko nějaký teda nový defense spell, takže nějaký nový kouzlo se prý máme naučit. A zároveň teda máme tady dokonce dost questů, co se týče právě nějakých těch našich kamarádů. Lidi, já jsem to říkal sice na streamu, ale udělám to jednoduše. Vedlejší mise budu dělat já sám si, jo? Jednoduše prostě budu je dělat já, protože, sorry, ale ty vedlejší úkoly prostě mi přijdou, že jsou úplně totálně na pěst, že to je prostě potom na strašně dlouho. Takže vedlejší úkoly budu opravdu dělat já. Co tím mám na mysli? To je tohleto a tohleto, což tedy koukám, že jsou nějaký ty duely a takhle. To opravdu budu dělat jako vedlejší misi. A tady máme teda máme úkol teda, že máme se teda naučit samozřejmě nějaký nový kouzlo. To ano, to uděláme když tak spolu. I když teda koukám, že proto, aby jsme teda mohli jít právě na ten quest, tak teda koukám, že máme jít máme ještě udělat nějaký vedlejšáky, no tak to ještě docela taky vtipný, no. Takže to budeme muset tohoto kouzlo udělat až někdy v budoucnu. Tak či tak, dvě hlavní mise máme nový, Herbology class a Girlfriend Uagadou. Dobře, to je teda ta Naty. Takže já s tím si mám teda pokecat. Takže máme teda teďko dva questy, já bych to možná viděl teda na tu herbologii. Pojďme teda do, jak to říct, do zahrad, nebo do skleníku, když to spíš tak blbě řeknu. A já jsem strašně moc zvědavý, ty kráso, co tam ty kráso budeme dělat. Hele, já si dám port momentálně sem, aby to teda bylo daleko rychlejší. A já už si chci tady doma vytáhnout nějakou tu mandragoru, aby to bylo totálně nejvíc cool. Ale už jsem teda konkrétně tady v nějaký té lokaci, u nějakého toho skleníku. A počkej. Ne, tady nemůžu teda udělat vůbec nic. Vlez tady dovnitř. Oj. Kámo, tak to je dobrý skleník. To je mega cool. Počkej, tady můžu teda udělat něco s tímhletím. Tady si vezmeme zavřít další teda stránku. Velmi děkuju. A co dál? Tady si teda můžu odemknout za prvé tohle. A co je tohoto? To můžu sebrat. Tady budeme teda asi sbírat docela dost těch kytíček. To bude ještě docela vtipný. A co můžu tady? Teď to nemůžu odemknout ještě zatím, jo? Dobrý, tak jdem na quest a jdem vytahovat mandragory, teda alespoň já v to doufám. Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then,
Today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Ježišmarja, my to fakt máme vytahovat tu mandragoru. Dobrý, taky vytáhni, dělej! Wow! Jak řve, bože můj. Dobrý, mám to teda dát tady dolů rychle, než má tady všechno zničí. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Teď mě nějaká zajímá, proč tu naší mandragoru si vzala do ruky, to bylo takový trošku jako divný, ne? Jo, pozor, jdeme teda evidentně ještě pokračovat v tom questu, jo, ježiš. Co máme tady teďko teda udělat, máme se s ním pokecat? Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. No, my jsme si to ale jakože užili, nearly went deaf, jo, dáme, užil jsem si to. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Jasně, takže teďko evidentně prý máme teda zasadit nějaký semínka a prej, že to teda potom někdy v budoucnu můžeme to, jak to říct, sebrat si tady znova, jo? Tak schválně, hoď to teda tam, mám tady nějaký ty semínka, to jsou, jo, ty titany. 10 minut to prej bude trvat, než to vyroste. To je docela cool, že to máte fakt jako, že musíte 10 minut odehrát, abyste prostě si to potom mohli tady sebrat. No dobrý, hoď to tam a teďko tady vidíte přesně, jak to odpočítává. Ježiš, tak to je cool, to je dobrý. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Dobrý, no, takže prej si máme teda dávat pozor, protože to kouše, no, to bude ještě docela hodně zajímavý. Tak či tak, já si to tady takhle jenom projdu. Hele, počkej, máme tady nějaký různý věci, které můžeme pozbírat, tady mám nějaký dokonce, no, nějakou věc, kterou si když tak potom můžeme přečíst, na to teďko v podstatě kašlu. Nějaký ty kytičky tady samozřejmě pozbíráme, cokoliv tu je lidi, tak musíme sebrat. Prostě ukradnou úplně kompletně všechno, tady tudy nemůžeme nikam, tamhle něco, ne, to je všechno. Dobrý, tak teda prej s tím týpkem tam půjdem. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But jo. Dobrý, takže tam teda máme teda dojít a on nás jen tam v podstatě jakoby, ne že dovede, ale prostě půjde s náma. Jo, mluví teďko o tom duelu se Sebastianem, že nám to teda prej hodně šlo, no dobrý, no, tak evidentně asi naším fanouškem. Chápu to dobře?
Co to je? Chinese chomping cabbage. Dobře, tohoto teda mám teda získat, protože to teda má docela dost jako velký, jak to říct, takovou obří hlavu, všimněte si toho, takovou velkou hlavu to má a ono to jaksi trošičku chce kousat, takže trošku bych se toho teda trošku bál. Nicméně, co teď máme udělat? Hold L1. Takže my takhle můžeme jakoby release. Můžu jako házet nějaký věci. Cool. Jako vážně, tady prostě můžu prostě takhle třeba prostě hodit na zem nějakou kytku, která bude instantně útočit na vaše nepřátele? To je hodně cool. To už třeba nečekal. My kind of plants, not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but well, imagine that wasn't a dummy. No, teda ne, že ne, to bych jako nechtěl si představovat, že by to teda nebyla nějaká tady ta pana, na který jsme to zkoušeli. Si vemte, že by prostě doma takhle ranýho člověka takhle pokousal. To by bylo hodně špatný. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Tak já mám se teďko prý vrátit zase zpátky do třídy. A já... Jak to zmizelo tady. Já se ještě v rychlosti jenom mrknu, jestli tady náhodou nejsou nějaký věci, ano, třeba jako tohleto, který bych si samozřejmě takhle mohl jako pozískávat, skvělý. A myslím si, že to je asi jinak úplně kompletně všechno. Stejně já to tady budu potom někdy ještě obhledávat, protože tady koukám, je tady zrovna nějaký jakoby zámek, který budu muset potom někdy nějak jakoby tady odemknout, ale až se samozřejmě naučíme nějaký ty kouzla na to. Jinak, tady tudy teda mám jít? Nebo... Počkej, kam jsem se teďko dostal? Jo, já jsem to takhle obejdu, jasně, takhle jednodušejc, ne jako předtím. Tak jo, zajdem teda za paní a nechci říkat, ta profesorka vypadá, jak kdyby byla třeba 16. Bez legrace, prostě malá a má i na to takový proporce, nevím, prostě já bych řekl, že jí je tak 16, ty kráso, ale ono, jestli už je profesorka, si vemte, že jí je třeba 25, tyjo, to je šílený. No nic, jdu se s ní pokecat. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. No jasně, takže teda naše skilly samozřejmě budou dále stále kvést. A dobrý, dáme to Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Jasně. Dobrý, tak teda quest máme kompletně hotovej. A jo, herbology máme teda za sebou. Kolik teda ještě zbývá? 4 minuty. Jaj, tak ještě musíme prostě počkat, než to samozřejmě vyroste. Hele, já jsem chci mrknout, jestli tady náhodou ještě teda samozřejmě nemáme nějaký věci, tím mám na mysli jako nějaký ten letax, který bychom si tady samozřejmě mohli nějak teda jako vzít. Co je tohleto? Tady můžu dát to jenom waypoint, jasně. Takže letax tady teda máme odemknutej. Takže teďko tady teda nemůžu dělat teda vůbec nic. Chápu. No, takže teda v tom případě, já bych to teda viděl asi teda na další hlavní quest. Máme další, počkej, další 2 hlavní questy? Zdá se mi to? Wait, mrknu se v rychlosti na ty questy, co tady teďko nově máme. Girl from Ouagadou. A pozor, Potion Class. Takže evidentně bychom měli teďko i na hodinu poťáků. Dobré, pojďme se naučit i poťáky. Já jsem osobně celkem docela dost zvědavej, co na těch poťákách se tam v podstatě budeme učit. A doufám, že to nedopadne jako většinou jeden ten student v Harry Potterovi, když vždycky udělal nějaký poťák, tak instantně to vždycky pod ním vybouchlo. Takže doufám, že tak nedopadnu. Vypadá to, že jsme úplně teda u té lokace, kam jsme se teda měli dostat. A já si to tady teda akorát samozřejmě nejdřív oblídnu, než teda vlezeme samozřejmě na ty questy. Protože si říkám, že by tady samozřejmě mohlo ještě teda jako něco být. Za prvý minimálně, počkej, tady něco. Tady Field Guide page, pěkně. A ještě by tady teda samozřejmě mohlo být něco. Tamhle v zálce vidím teda samozřejmě nějaký peníze. Yes, 1 coin, no tak to je fakt úžasný. A tamhle v dálce vidím, že je dokonce i nějaká česta, takže, počkej, nějaký list tady.
Dobře, memorandum nějaký. Tady, gear slots are full, kurňa. Máme zase plno, takže dejte mi lidi minutku, já si to tady teda samozřejmě zase nějak přehážu. Nebo bych to měl samozřejmě potom nějak prodat, kdybych teda samozřejmě se portnul do prasinek. Možná bych jako se tam portnout ještě jako mohl, i když teda, no za to dostanu 60. To by přijde tak zbytečný, to má takhle ničit. To je hrozný. Nic tak na to kašlu, já to ničit nebudu. Nebudu tady tu čestku ani sbírat. Já si spíš potom udělám nějaký větší inventář. Nic, jdeme na quest. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As 5th years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion. Počkej, vážně teďko tady takhle budeme dělat poťák, nice. Crush ingredients. My teda máme udělat poťák na healování, jo, takže to se nám na 200% určitě bude hodit. Pinch of titany, hoď to tam. A ještě teda budeme muset teda dodat nějakou kapku nějakýho džusu. Dobře. Zelený, to je proto to má tu zelený barvivo, jasně. A ještě něco? Podle to je asi všechno, ne? Já zase musím tady takhle otáčet tou páčkou, takže pořádně to tady takhle hezky umíchej a je to hotový. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment you can find the ingredients you need in my office. But in the future you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Počkejte, že mám teda udělat ještě nějaký jiný poťák, bych chci říct. Mám si prý nazbírat nějaký věci v jeho kanceláři, takže jdem na to. No jo, dostali jsme povolení, ale že tam můžeme jít. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes. We met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. No, já nevím, jestli mu to teda dám, ale dobře. Já mu ho donesu, proč ne? The Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Tak to jsem se docela dozvědavý, teda co teda on bude chtít teda dát dohromady, jaký poťák, ty kráso. Dobrý, takže hele, tady mám teda sebrat nějakou kůži, super, tady mám teda nějaký vajíčka, dobře, a ještě mám tady něco jiného sebrat, já nevím, nevidím tady teda zatím teda vůbec, je to ono, no nechci říkat, ale toto na 200% bude určitě drahý pero, a nic, seberem to, co se dá dělat a teď jsem mega zvědavej, ty kráso, co se teda samozřejmě teďko stane, na, dej mu to. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant, thank you. This is going to take a moment to brew.
You should get back to brewing your Endurance potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Že až se kámo bojím toho, co to sakra on udělá, protože já už to úplně vidím, že na 200% udělá nějakou kravinu. No nic, i to Weasley, takže co ní očekávat, že jo. Nic, pojďme teda udělat ten poťák, to je nějaký ten Edurus poťák, jo. A pak tady ještě potom Felix Felicis, který já v podstatě mám odemknutý jenom díky tomu, že mám deluxe edici, ale bohužel zatím ho teda nemůžeme udělat, protože nemáme jednu tu danou věc. Nevadí, já teda udělám teda ten poťák, pojďme se do toho vrhnout, bude to teda trvat pro nějakých 30 sekund. OK. Tak chvilku musím počkat. Hele, máme to teda udělaný, já jsem si během toho aspoň mohl teďko zavřít v okno, aspoň mi tady nebude zima, takže hezky si to jako tady seberem, dobrý, vyřešeno. A já vlastně to vždycky teďko můžu jako tady dělat i nějaký další, no nemůžu, protože nemám teda bohužel ten juice, no, co se dá dělat. Počkej, co se děje? Vždycky můžu to tady bouchne. Co se děje? Lidi? No jo, no, takže zase Weasley, no. Prej, co zase? No jo, no. His accomplice will answer to me as well. Kurňa, takže jsme v řidi, no jdem se nahlásit, no. I brewed an Endurance potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. No, nevím, jestli teďko mám lhát nebo ne. I'm sorry about that, I don't know what you mean. Já nevím, co mám říct, dáme tohle. I'm not sure what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Já si prej si teda máme najít nějaký místo, kam teda dáme samozřejmě nějaký tu pec, víš, jako kam si ji dáme, že jo. Což teda bohužel teda nevím, kam ji teda dáme, no. Tak či tak, ale máme teda další hlavní misi za sebou. Máme misi ohledně teda těch poťáků. A co teď? Máme teda zajít ještě teda za tou, jak vás se jmenuje? Nenny, nebo jak oni přezdívají. Pojďme se mrknout na questy. Jo, tady. Meet with Netty, pardon. Netty, ne Nenny, ale Netty. Dobrý, tak si teda půjdeme teda pokecat s Netty. Já jsem osobně docela dost zvědavej, co po nás ona bude teda chtít. A vlastně to by mělo být teda potom jakoby všechno z těch hlavních questů a uvidíme, pokud ještě teda bude mít čas a třeba nebude mít nějaký hlavní quest, tak se vrhneme na ten Expelliarmus. To jsem celkem zvědavej. Hele, koukám, že s tou Netty se prej máme sejít úplně totálně někde jinde, no do háje. Počkej, World's Map, pojďme si dát tady tu mapu, máme se s ní sejít úplně tady? Jako vážně? Počkej, přibliž si to. Tady teda nikde není kámo letax. To bude docela ještě jako zajímavý, takže já opravdu musím teda projít kompletně to tady celý, jo. To bude fakt zajímavý, protože bez legrace já teda vůbec totálně nevím, jak se mám teda samozřejmě jako k ní nějak jako dostat. Takže nejbližší letax bude někde tady u tohodle, takže někde tady. Dobrý, já si tady teda sem dám teda port, nějak teda za ní doběhnu pokecáme se s ní o tom, co teda po nás ona celkově chce. Je fajn, že si aspoň po cestě můžu odemknout nějaký ty další letaxy, protože, sorry, ty se budou na 200% hodit, tady jsem si odemknul zrovna letax jeden venku. Tady máme zrovna teda Hagridovu chýži, která teda bohužel asi Hagridem moc teda jako neoplývá, nebo já nevím, jestli zrovna tady teda teďko bydlí Hagrid, nebo někdo je mu podobnej. Těžko říct, že jo, ale mám tady další letax, hele, vem to. Kdo tady byli? Beast? Ne, tak to ne, to je třída, kde se pak budeme učit o fantastických zvířatech. Tak tady teda opravdu Hagrid teda opravdu nebydlí, no. To jsem se trošičku spletl, no. Ale teda kámo, venek vypadá fakt jako nádherně. Bez legrace, musím říct, že se mi to tady teda strašně líbí, jak je to jako zpracovaný. A
hrozně se těším, ty krásy, až se vydáme hlavně do toho světa, protože ten svět, jak je obří, to je tak nádherný. A hele, máme tady teda další krystaly, to vím, že Maki mi říkala, že hlavně tyhle ty krystaly ať sbírám, jo, tyhle ty moonstony, že se mě budou zatraceně ještě docela jako dost hodit a vůbec celkově jakoby všechny věci, které teda já tady můžu jako získat, tak ať prostě všechno sbírám, že je to zadarmo, tak prostě proč to nevzít, že jo. Hele, tamhle koukám, mám zase nějaký další houpičky, tak houpičky, pojďte, dobrý, mám je. Kámo, si vemte prostě takovýhle výhled na Bradavice, to je tak nádherný. Promiň, tam ten most, chudák mostík, ty krásou během Harryho Pottera, jak je zničený, tyjo. To je zrovna hrozná škoda tam. Tak jo, hele, máme tady teda přímo před sebou úplně totálně šíleně obří krajinu a máme se vydat přímo tamhle k nějakému teda jezeru, jo. Dáme to nejnáhodou toho Hagridova chýše? Teďko vůbec bez legrace moc jako nevím, ale to vypadá jako kdyby to mohla být Hagridova chýše. No, to zjistíme, protože předpokládám, že tady bude na 200% před nějaký letaxový port, jo, takže hned to podle mě zjistíme, kdo tady teda reálně bydlí, i když teda, ne, nej tady nikde letax. Co to je za barák? Počkej, vevnitř něco je, já můžu dovnitř zajít. Ale dovnitř tam, ha? Ne, tady to nevypadá, jako kdyby to teda bylo od Hagrida, protože tady nikdo teda vůbec totálně není, to je docela divný. Haha, počkej, co tady máme? Co to je? Groundkeeper's Tools. Těžko říct, jestli tady má bydlet Hagrid nebo ne. Nevím, lidi napište mi, když tak do chatu, do komentářů, jestli si myslíte, že tohoto je Hagridova chýše nebo ne. A zároveň koukám, že dole je potom nějaká kejvka. No, to bude ještě docela hodně zajímavý. Už jsem ale konečně teda u lokace, kde teda je ta holka, ta Netty. A zároveň teda jsem viděl, že tady někde v blízkosti se nachází tamhle to? To je nějaká zrůdavost, to tam hejbe lidi, to vypadá, jak kdyby to byl nějaký krokodýl. Ale na dálku ho nechytím, to je celkem škoda. A tamhle vidím nějaký další zase student, tady těch studentů evidentně ještě bude, to bude šílený. Tak jo, Netty, jsem tady přímo u tebe, vezmu si hlavně tady samozřejmě tenhle ten letax a řekni mi, co po mně chceš. Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? No, proč po nás koukali? They want something I found, I can say. Dobrý, tak řekneme tohleto. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. What does that mean? I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us, which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Serona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Mattibili-land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Takže ona teďko tam mluví, že teda ten Rookwood prej, že zničil její domov. Zajímavý, kdo to sakra měl vědět předtím, že jo? Takže dáme, že I'm glad to hear it, this could be dangerous. Dáme tohoto. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Počkej, takže teďko trošku nechápu, co teda jako máme reálně jako všechno dělat.
Ukáže se mi teda mise, nějaká, co máme teďko dělat? What's going on here? Co se děje? Tamhle někdo se hádá. Girl company the girl from Ouagadou. Dobrý, takže jsme teda splnili, že jsme se s ním měli teda jenom pokecat, ale ona teda říkala, že teda samozřejmě chce bojovat s Rockwoodem, takže evidentně je na naší straně, což je na jednu stranu hodně super, že už vlastně máme další jako v podstatě takovýho spojence a pomůže nám potom někdy v budoucnu na 200%. A co se tu děje tady? Co se tu děje? I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be sick. Enough out of you. Leave her alone. Stand aside. A takže máme tady souboj s nějakýma banditama, ty krása. Ashwinder Scout. Kdo je sakra Ashwinder Scout? Jako, no, samozřejmě to jsou nějaký kotíci, který tady prostě neustále tady jako budou tady asi jako bojovat, ale Ashwinder trošku jako nechápu, jako co sakra jako znamená jako to Ashwinder, bez legrace. Jako, nevím, zjistíme možná, uvidíme. Když má tam další. Je to já už si myslím, že ty ten Rockwood, tyjo. Pozor, takže máme tady teda další typ. The collections section of your field guide has been updated with the new enemy type. Super, takže naše kolekce se teda rozvinula, skvělý. Ale dobrý, hele, pohodě, pojď hoď najít tu věcičku, děkuju. A rovnou teda jdeme samozřejmě po nějakých těch dalších týpkách. Hele, pojď sem. Pěkně, přitáhnul jsem si ji a teďko tady samozřejmě hezky. Do ní ještě pár hitů, pěkně. Pojď, hele, udělej speciální útok, děkuju. A tady do tohohle týpka taky bys možná mohl ještě udělat něco, hele, hop. L1, šup, dodělej ho. No, moc jste toho teda neviděli, ale vůbec to jako nevadí. Dobrý, complete dwelling feats? Dobrý, tak si jdem dát pokecat tady s tou ženskou, co teda vůbec je zač a co tady jako vůbec dělá. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Jasně, takže vám je teda vysvětlila, co jsou teda zač ty Ashwindři, jo? Ty Ashwindři jsou teda právě jsou pomocníci toho Victora Rockwooda, což je teda právě jeden ze 2 záporných postav tady v této hře. První zápornou postavou je teda ten Ranrock, to je ten Goblin, ten skřet, který byl úplně na začátku, a Victor Rockwood, s tím jsme se vlastně v podstatě seznámili v tom streamu včera, který vlastně probíhal, takže pokud jste ho neviděli, tak se fakt nadomrkněte, bylo to dost důležitý. Takže jo, aspoň teda víme, co a jak zase dál, tak jo? You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Jasně, takže ona se teda soustředí na Merlinovu, na Merlinovy věci a takhle v podstatě, co byly v minulosti, a teď mi řekneme, že jsme si mysleli, že Merlin je mýtus. Logicky, no, myslel jsem si taky. That Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth? You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Takže máme tady evidentně nějaký Merlinovy zkoušky, což budou teda zase vedlejší věci, vedlejší jakoby minihry, když tak blbě řeknu. Jsou to teda Merlinovy zkoušky jako menší dungeony, bych tomu tak jako tak přezdíval, a evidentně budou po celé mapě, což bude mega cool. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet?
versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The mallow sweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. Tak já jdem teda rovnou pořešit nějaký ten puzzle. Máme tady teda tohleto. Jasně, počkej, takže máme teda vzít nějaký mellow sweet, což je teda evidentně asi nějaká teda bylinka. Yes, take plenty, even if you already have some. Jasně, takže si máme teda vzít nějaký ten mellow sweet, což jsou teda, jo, koukám, jsou to teda nějaký listy a tyhle ty listy prý máme dát tady do tohohle a asi nejspíš to zapálit? Nevím. Jasně, takže dáme to teda na to? Nebo co se teď jako bude dít, protože zatím se teda... Jo, počkej, nechte, mám to dát teda najít hoto, jasně. Jdi to tam? Co se teda stane? Jestli rozházíš to tam? Cool. Pěkně. Tady to teda zmizelo. Já si myslím, že by se to mělo zapálit, ne? Let's go, je to zapálený. OK, a co se teda teďko stane dál? Počkáme, než to teda si jde dolů. A co se teďko stane? Že by něco? Jo. OK, takže to evidentně budeme muset udělat asi celkem docela dost rychle. Takže, jednoduše, hele, zapál tohle. Jedno zapálený, tady máme druhý. Skvělý, tam máme třetí, takže rychle se k tomu dostaň, hele, třetí. A je to hotový! Challenge unlocked! Co teď? Tehdy to bylo mega cool, jak to tady najednou vyrostlo a podle mě ve prostřed je Merlin, ne? Že to byl Merlin, já nevím. Počkej, jdem si s ní ještě znovu pokecat. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. Super, tak ženská nám teda ukázala úplně totálně nový nějaký Merlinovy zkoušky, který se nachází úplně kompletně po celé lokaci, po celé mapě. A to bude mega cool. Takže jo, takže mám tady další aspoň tím pádem jako nějakou záležitost, kterou můžu když takhle řešit někdy jako v budoucnu. To je to parádička, bez legrace. Hele, teď koukám, že je česta tady přímo zatím, tak to si vezmu. Děkuju. Nějaká zase ta věc na hůlku. Parádička. Jo, dobrý, protože ta Sir Nicholas se chce se mnou setkat. No, dobře, takže bezhlavej Nick se mnou chce setkat, jo, mi chci říct, to bude ještě docela hodně vtipný, no. Hele, já si tady samozřejmě seberu nějaký česty, protože, zase nějaká věc na hůlku, pěkně. A vidím to jednoduše, jakož tady koukám, že mám teda obchodníka, tak možná u něj teda prodám nějaký věci, které samozřejmě nechci mít na sobě, aby jsme teda konečně měli, jak to říct, víc místa v inventáři, takhle to chci říct. Ty káso, teď jsem tady všechno prodal, mám 2200, tyjo, to je hodně mega hustý, to bych třeba nečekal, že dostanu už tolikhle peněz. Ale, ještě jenom vím, počkej, toto můžu sebrat? Ne, nemůžu sebrat kytičky, já vždycky nevím, jaký kytky můžu sebrat nebo nemůžu, to je šílený. Můžu se, aha, tam je lock, tak nic, tak tam nemůžu. Nic, co teď mám ale další teda quest, je teda to, že mám teda zajít právě za tou, nearly headless lick, že máme zajít právě teda za tím skoro bezhlavým Nickem, jo. Tak já se teda tam snad za ním teda jako nějak vrhnu, mám teda se vrátit teda zpátky do Bradavic, takže počkej, Hogwarts map a mám jít momentálně teda do té největší lokace a tady teda nemám, koukám, žádnej zase ten
nemám tam žádnej letax, takže já se musím nejdřív dostat sem a tam si musím odnouknout zase další lokace, no co se dá dělat. Konečně jsem teda na tom největším, no nejhlavnějším, nejznámějším nádvoří, takže konečně jdeme teda do té hlavní místnosti. Pojďme otevřít dveře. Pěkně, kámo, tak tady takových vzpomínek, ty kráso, na Harry Potter sérii, to je šílený. Počkej, tady mám letax. Ne, to není letax, to je zase Weasley, bože můj, ten zase bude dělat nějaký bordel. A tady je ten bezhlavej Nick. Nazdar. You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsy Porpington, at your service. Nice to meet you, Sir Nicholas. I know about the book you found and its missing pages. I may be able to help. Follow me, if you will. It's not too far. Počkej, on teda ví o těch knížkách, no, o té knížce, kterou jsme prej našli a prej, že nám pomůže najít nějaký jakoby zbylý ty listy, které v tom chybějí. To je cool. Don't worry. Your secret's safe with me. OK, dobře. Takže máme teda ho následovat a on nám teda ty zbylý, ztracený stránky pomůže najít. To bude celkem cool, tak doufám, že se nám to podaří. No, kdo je má? Ježišmarja, co pro tebe mám udělat? To bude ještě zajímavý, se trošku jako začínám bát, co mám pro něj teda přímo jako udělat. Small favor in exchange for getting those pages. Yes, it's nothing really. I'd be grateful if you could simply go into the kitchen and procure a little rotten roast beef. Prej mu mám přinést roast beef. To si děláš ze mě legraci? No dobrý, no tak prostě... Roast beef? Dáme mu roast beef, no. Rotten roast beef. Počkej, ale on chce schnilej, jo? Schnilej roast beef? Proč? Just right. One can almost taste it. Ugh. I suppose I can do that. But why me? It's simple, my young friend. My ghostly form cannot carry it. Dobře. To bude ještě docela jako zajímavý. Jo, takže nejdřív mu mám teda prej přinést ten roast beef, nebo já nevím jako co, protože jdeme furt zpomalý jak hovado. Jo, počkej. Mám... Co? Tady mám pošimrat nějakou hrušku? Prosím? To je fakt divný. Ale otevřeli si nám dveře. Cool. Počkej, já si radši dám kouzlo na to, abych byl neviditelný, protože nikdy nevíte teda jako co tam jako sakra jako na nás čeká. Takže radši se zneviditelním, protože nikdy fakt nevíte, jestli já třeba tady... Aha. Počkej, tady jsou všude skřídci! Ježišmarja. Dobrý, takže co teď? Mám tady teda pozbírat co nejvíc věcí, nebo kde ty věci mám sebrat? Kde je ten roast beef? Kámo, takových věcí tady. Dobře, hele, já si to tady trošičku objevím. A tady je česta. Děkuju. Ještě něco tady můžu najít. Tady můžu najít něco tady, hele, otevřu si to. Jasně, vezmu si tohleto, děkuju. House Elf Living. Ježiš, mám vážně bydlej tady v tomhle tom, jo, to je šílený. To bych opravdu bez legace v tom bydlet nechtěl. Mám to! Oh, a student? What a treat! What can Finky get for you? A pumpkin pasty? Perhaps some Welsh rabbit? Sounds lovely, but what I really need is this rotten roast beef. Ah, Nick sent you, didn't he? Please help yourself. Finky supposes Nick's tired of loitering about simply to experience the faintest memory of the taste of food. Ježišmarja, že on teda bezhlavej Nick takhle jakoby, ne že donucuje, ale ptá se daleko více studentů, aby mu proto došli, jo, zajímavý. Nice to meet you. Thank you for the beef. Happy to help and to meet you as well. Please give Nick Finky's regards. Dobrý, tak žádný problém s tou tady nemáme, že jsme si to teda jako sebrali a ona prý, že jo, klidně si to vem pro Nicka, že jo. Úplně jako pohodička, vůbec si to nevadilo. Tady si vezmeme čestu, jestli máme zase nový nějaký věci. Tady můžeme si sebrat pivo, dobře, to bych třeba jako vůbec totálně jako nečekal. A pojďme to tady ještě trošku prohledat. Já vím, určitě jako si myslím, že ještě na 100% nějaký jako věci budou,
který si můžeme nějak jako sebrat, že jo? Teď slyším něco ve prostřed, hele, tady to máme, počkej, tohoto můžeme teda sebrat, co to teda je? Ukáž, další knížka, Kitchen Tables, jasně. Hele, já nechci jen říkat, ale takhle, kdyby někdo vařil, tak to je teda jako fakt jako pěkná nechuťárna. Bože můj, ty skříci jsou fakt jako docela dost nechutný a už možná bych asi nikdy nechtěl jíst v Bradavicích bez legrace. No nic, Niku, tady máš ten tvůj roast beef. Ah, you're back. No trouble, I take it? Not at all. Fienke sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf for Fienke. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. This is all rather cryptic, Sir Nicholas. What's going on? Terribly sorry, I'm getting ahead of myself. Sir Patrick organizes the Headless Hunt, a group of headless ghosts who gather for various, headless activities. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the pages when he was alive. My plan is to take the rotten roast beef to Sir Patrick so that he'll allow me, us, to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? Jasně, takže teda koukám, že některý z těch duchů prej má teda nějaký ty knížky, nebo ty knížky, ty listy z té knížky. A on nám teda se pokusí sehnat, pokud to chápu dobře. I'd like to meet Sir Patrick myself and see this headless hunt. Ah, wonderful. You won't regret it. Dobrý, takže teda s Nikolasem to teda budeme nějak dávat dohromady, no to bude ještě zajímavý. Do stay behind me. It's Sir Patrick we want. Oi, Nesta, look who's here. What have we told you, nearly headless Nick? Hello, Sir Amset. Do let us pass. We've brought a little something for Sir Patrick. Probably come to try to beg his way in again. Do they always talk to you like that? Ah, all in good fun. Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm here, sir. Rest assured, you'll have your information from young Jackdaw in no time. Wherever he may be. What I'd give for a flagon of mead or a nice leg of lamb right about now. Then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And a student. Who let you in? We brought you a gift. This is all very suspicious. What do you really want? As if I need to ask. It's Richard Jackdaw. Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always wondered what that's like, eh, Nick? Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it, I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift home. Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, we aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now, please, follow me, and I shall help you find your way out. Farewell, my young friend. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. Chápu, takže pokud to dobře rozumím, tak máme teda prej najít nějakou teda hlavu, která mi právě řekne, kde to teda samozřejmě jako je, jo. To bude ještě docela zajímavý, protože mám dokonce i nějak jako zažehnout nějaký lampy. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Jasně, takže to když tak potom uděláme později. Mám teda zajít teda tamhle dolů, právě za těma duchama a pozjistit asi více věcí? Nevím, protože mám nějakýho týpka dalšího. Čau! Hello again. Can you help me? Ah, Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Not at all. I need to speak to Richard Jackdaw.
Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to include a mortal, but if you do wish to speak with him, oh, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Not just once, but 5 times. Good old Dumfrey will move the head to a different spot each time you find it. Those are the rules. What say you? WTF, dobře, jdem na If to. that's what I need to do to speak to Jackdaw, I'll do it. Marvelous! Of course, a mortal holding a wand has an advantage over us ghosts. You can simply blast away to your heart's content. Remember, the game's not over until you find him 5 times. Počkej, takže mám teda najít tu hlavu 5krát, mi chci říct, nebo co? To bude fakt divný. Počkej, tak tohleto? Můžu to střelit? Jo, tady teda byla ta hlava. Kde to bude teď? To bude ta největší hlava, nebo já nevím, no to hlava, největší pumpkin. Tamhle, hele, tady se to hejbečko, takže musíme na to, tady tohle, šup. Můžu to střelit normálně? VTF, počkej, střel do toho, hodem. Nice. Dobrý, koukám, kam jde? Kam jde s tou hlavou? On zachází úplně totálně někam do řitě teďko. On je na druhé straně, nebo kam jde s tou hlavou? Dobrý, no, tak on ji někam teda schoval teďko, já teda vůbec totálně nevím, jako kam ji schoval, no to bude ještě docela hodně zajímavý. Tady teda evidentně, tamhle, počkej, to je ten pumpkin. Tady, hele, co do toho? Nice, teď mám zase znova tu hlavu. Teď si to hejbe tady teďko vzadu, takže pojďme to taky zničit teďko tady, hele, hop. Ještě. No tak. Proč to nejde? No, sláva. Takže ještě jednou, jo, ještě jenom naposledy. Slyším, že si to hejbe teď někde tady. Ale kde? Tady ta, hele, tady ta pumpkina se hejbe, tak pojď. Nice. Tak mám to hotový. Dal jsem to úplně na pohodu. Skvělý, no, můžu už si s ním pokecat, asi jo, viď? Nicely done. But what's going on? You're not a member of the Headless Hunt? No, I'm not. Sir Nicholas said you might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. I pinched them from Peeves. How could I forget? The map on those pages led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still mouldering away with my, remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head, and I must visit a cave and search for your corpse. Yes. You'd think a decapitated ghost would get used to the word corpse. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to go. Dobře, takže on mě teda tam nějak dovede, někde v nějakém lese, to bude ještě hodně zajímavý. I need those pages, so I suppose I'd better meet you. Thank you. Not to worry. I'll just need to be reunited with my body first, but Dumfrey can handle that. See you at the forest's edge. Takže se prej někde na kraji lesa sejdeme a nějak to dáme jako dohromady, no to bude ještě docela hodně vtipný. Dobrý, ale tak máme jakoby quest zase znova hotovej, hlavní quest, že jo, a koukám, že už mám ty krásu 12. level, tyjo. Docela začínám dohánět makinu, že jo, když ona má teprve tu 18, tak třeba bych to ještě stihnul, no. Nicméně my se teda teďko v tuto chvíli teda nacházíme v prasinkách zase zpátky. Cool, OK. A počkej, koukám teda teďko ta mise momentálně potřebuje, abychom uměli kouzlo Expelliarmus. Dobře, hele, já to vidím jednoduše, toto kouzlo Expelliarmus teda budeme dělat až příště, uděláme ho hezky na videjku a pak budeme pokračovat dál hlavním questem. Takže jo, asi takhle. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ho ty like, tady to krásně dneska ukončíme, budeme pokračovat zase zítra kolem 6-7 hodiny, bude zase další díl a máte se rozhodně na co těšit. Tak se zatím mějte, čus.